Milí přátelé, dobrý den. Prožíváme nelehké období. Doba je bezpochyb zvláštní a v mnoha aspektech velmi náročná. Odneste si z karantény větší odolnost. Vždycky je důležité to nevzdat, i když se to zdá nemožné. Pojďme si nejdřív říct, co to strach je. Strach je emoce, která je buď z něčeho, co se už stalo, nebo z něčeho, co se stane. Nikdy strach není tady a teď v tom přítomném okamžiku, proto soustředění člověka je velkou zbraní proti strachu. Když budete dělat něco, co vás baví, k čemu máte emoční pouto a budete se na to soustředit, tak ten strach na vás prostě nemá, protože strach není nikdy tady a teď. Když k tomu ještě připojíte každý den to, že budete mít nějaký plán, nějakou strukturu, nějaké rutiny, co děláte každý den, tak to má náš mozek rád, protože náš mozek má rád strukturu. A v tom případě se vylučuje endorfin, když se soustředíte a soustředíte se na věci, které máte rádi. A v tom druhém případě dopamin. A tyto dvě chemikálie vám umožní se cítit nejen dobře, ale posilují i vaši imunitu. Tím, že si odpočinete, tím, že se o svoji odolnost budete více zajímat, co ji navyšuje, co ji podporuje, co ji naopak ubírá síly a snižuje. Protože odolnost je to nejpodstatnější pro naše zdraví. Díky tomu jsme schopni odolat jakékoliv infekci či nákaze a neupadnout v čase do chronické nemoci. Poskytuje unikátní příležitost vyzkoušet v praxi a rozvinout vlastní ideji, plány, naučit se nový program, zkusit dát dohromady více propracovaný podnikatelský plán, vlastně to vše, o čem jsme polemizovali, přemýšleli a sněli, tak máme čas a prostor vyzkoušet v praxi. Určitě to, že je pro mě hrozně důležitý být v osobním kontaktu s lidmi, s nějakou podobnou energií. Mě naučila chodit do přírody a čerpat z přírody, když mi bylo těžko. Takže určitě vyražte třeba do hory, tak jak vyrážím teď já. Mějte se hezky, přeju hodně štěstí a úspěchu a hlavně zdraví.